čau. Nedávno jsme měli unboxing od Niva Saža a já jsem řekl do videa, že to není reklama, ale mohla by být. Tohle taky nebude reklama. Ale z Niva Saža jsme si napsali, domluvili jsme se, že pro vás bude slovovej kupon a já teďkom nevím, jestli to mám označovat jako placenou spolupráci nebo ne, protože já za to nechci nic, ale přesto všechno jsem jako dárek dostal taštičku, tašku přes rameno, pánskou kabelku, kožený produkt, rozšíření mých kapsáčů, čím víc kapec, tím víc kapec. Chápeme se. Jdeme to otevřít. Podíváme se dovnitř. Já jsem na to neskutečně, ale neskutečně skvělý. Já jsem čekal, že když začnu posilovat, že na tom budu líp a líp fyzicky, ne, že neutrhnu kousek izolepy. Já jsem na to strašně zvědavý. Já mám rád kožený věci z několika důvodů. Jeden z těch důvodů je, že ty věci stárnou s tebou. Získávají patinu, hned tak se neskazí, nepopraskají, nepolámou. Není to žádná blbost zvyše. Rozumíme si. Toto je český produkt, ručně šitej. OK. Ale to je správná velikost, jo. Pozor, když si kupujete něco takového, vždycky přemýšlejte nad tím, co v tom budete chtít nosit. Jo. Jinak slevový kupon je, myslím, Godwin 1000. Tady to někde poběží, abych vás ujistil. Hej, milion papírku, mi se strašně líbí, jak oni to mají udělaný. Na magnet, cajk. Hej, tohle je dobrý. Doklady, mobil, problém vyřešený. Pusťte. Popruh si myslím, že bude dost dlouhý. Tady další. Kapsík, zavírací. To se mně líbí, že si to zajistíš. Semka ty nejdražší věci. Máš to nalepený na sobě a ještě to máš zajištěný cvočkem. To je hodně dobrý. Tam je víc pávky, než v průměrném českém politikovi. OK, tady kapsa další. Tady další kapsa na zipík. Hej, miluju úplně milion kapes. A co se mně strašně líbí, že když si dáš něco dovnitř, tak třeba tuhle tu kapsu nebudeš mít problém najít. Víš, že to nebudeš vyšmatávat někde. OK, můj záměr byl, pojďme se na to podívat. Dostanu tam kameru. Nedostanu, ale to nevá, protože ji nemusím nosit tady v tom pouzdře, že jo? Takže to zkusme relativně. Takhle, totálně na pohodu. Boží. Baterka, kamera, mikrofon, jo? Lup. Hele, semka bych si mohl čistě teoreticky napchat telefon. Semka, a jo. Dokonce tak akorát úplně přesně na drpty, jo? A semka bych si mohl napchat čistě teoreticky doklady s peněženkou. Jasná věc, tyjo. To ani nemusím zapínat, víš co, je to takhle. A nebo je můžu dát semka, že jo, na to bezpečné místo, pojď sem. A semka si pak můžu hodit, já nevím, ECčko nebo něco, víš jak. Ne, takže to budu muset vymyslet. Kam to dám? A nebo každý zvlášť, ale doklady semka, ty jsou placatý, tenký. A peněženku dopředu. Jasná věc. To už já ji zapnu. Hele, za mě OK. Prostě jdeš do města, tohle bohatě stačí. Nejdeš nakupovat, víš co. Nejdeš vymýšlet něco, co se mně strašně líbí. Tak už není leštěná. Je to víceméně stejný projev, jako u té peněženky nebo u čehokoliv vodních. Ona časem získá patinu, zaleští se, to je jasný. Ale takhle ze startu je to prostě příjemná matná kůže, když do ní uděláš
rypnutí nevadí, dá se to samozřejmě potom vyčistit, začistit, ale nechal bych to asi žít svým vlastním životem. A minule jsem se sekl, takže toto je nový logo Niva Saža a toto je starý logo Niva Saža. Jo? Ten rebrand, já nevím, jestli řeknu, že se mě rebrand líbí víc nebo míň. Co se líbí víc vám? Tohle logo? Nebo tohle? OK, zpátky k tomuhle. Ta kůže vypadá fantasticky. Ta kůže... Wow, to je prostě jedna z nejlepších vůní. Hele, líbí se mi, jak je to zašitý. Líbí se mi, jak je to celkově udělaný. Já tady nemám fakt co říct špatného, takže hlavně teď jde o to, jestli se to líbí vám a jestli ten kupon Godwin 1000 využijete. Já tímhletím chci obrovsky poděkovat za tenhle ten... To je slovník, tyjo. Tímhletím chci poděkovat za tenhle ten dárek. Já chci poděkovat za tenhle ten dárek. Já peníze z té spolupráce opravdu nepotřebuju. Bro, a můžu jít. Můžu jít flexi do města. Mám u sebe kameru a můžu jít machrovat. Dokonce takhle si fajn dílka. Možná malinko delší. Co na to říct? Hele, líbí se mně to. Já mám rád kožený věci, protože vydržej. To je něco, co mě na tom neskutečně baví. Poslední peněženku, kterou jsem měl, tak XY LED od manželky, vypadla fenomenálně za ty roky a pořád vypadá. Teď mám tady tenhle ten Niva Saža setík. Předtím peněženku jsem měl asi 10 let, nebo tak nějak. Absolutně v pohodě, prostě ta životnost u té kůže je fakt fenomenální dlouhá a řekl bych, že nevycenitelná. Pokud je potřeba se o to starat, tak teď z fleku vám neřeknu jak, protože sám nevím. Nikdy jsem se o tyhle ty kožené věci nějak extrémně nestaral a vždycky mě vydrželi strašně dlouho. Myslím si, že to bude chtít nějaký krémík nebo něco a na to bychom se podívali v dalším videu. Jak se starat o kůži? Samozřejmě bychom si dali časový odstup, jak jsem spokojený s tímhletím. A probrali bychom dalších pár věcí k tomu. Já osobně z tohohle mám radost. Byť jako standardně nosím kapsáče, všechno po kapsách, tak je fakt, že tohle je trošičku bezpečnější než kapsáče. A proč? Protože když jsi někde v exponovaném prostoru, ty kapsáče, ohlídáš jedině tak, že budeš chodit takhle. Ale tady tu tašku, tomu nebudu říkat kabelka, prostě nebudu. Tady tu tašku si z tohohle hodíš semka a pojď mě vykrást. Pojď mi to ukrást, pojď s tím něco udělat. Neuděláš. To prostě nepůjde. Jo, takže asi bych věci nosil obecně v tomhletom, jako doklady, peníze a podobně, protože nad tím máš větší přehled. Je to praktičtější o kousíček. Uvidíme. Uvidíme. Hele, vyzkouším si to fakt tak v rámci 14 dnů. Vám dám potom vědět, my si dáme ještě jedno video. Uvidíme aj, jak to za 14 dnů bude vypadat. Já osobně na tom strašně cením to, že nikde nelezou nitě. Všechno je to krásně zapravený. A není to papírek. Není to prostě takový... Jak bych to řekl, taková ta tenká kůžička, takový to ošulený, máš z toho právě naopak jako docela fortelný dojem. A to na tom obrovsky cením. I ta podšívka. Není prostě žádný tenký hadřík. Působí to na mě, že je to hodně dobře udělaný. Fakt paráda. Tak já tady nemám co říct špatného. Z toho mám mega radost. Hlavně je to první moje, jak se tomu říká, taková ta buzer taška v mém životě. Měl jsem nějaký ledvinky kdysi a tak dále, ale takovejhle level jsem nikdy neměl, takže jsem na to strašně zvědav. Ještě jsem vynechal jednu věc, pro nastavení délky popruhu tady není to klasický řemenový zapínání, ale je to úplně normální posuvník se zajištěním, tak jak jsme zvykli třeba u batohu z nylonu, jo, z těch proplítaných vláken umělých a tak dále, což je jako taky ocenitelný, protože si to napolohuju rychle, a nemusím to tady, jo, přezapínat jak opasek na kalhotách. Niva Saža, obrovský díky. Tohle si neskutečně vážím. Já jsem strašně, že mám takovej set, jako... Prostě mám... Jedna značka. Nemusí to být Balenciaga, že jo? Vy čekněte popisek.
Na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na stream. Já jsem strašně zvědavej, tyjo. Že s tím prvních 14 dní fakt budu chodit furt a všude, tyjo. A čekněte mi kofí. No samozřejmě čekněte odkaz na tyhle ty produkty s kuponem Godwin 1000. OK? Já fakt nevím. Dejte mě ještě vidět do komentářů, jestli tohleto to mám označit jako placenou spolupráci, že za to neinkasuju peníze. Protože v tomhle já mám nepořádek v rámci YouTubeové TOSky. To je všechno. Hele, a dneska můžu úplně s ledovým klidem říct, užívejte si život. Rozmazlujte se. Ještě by mě tak lákal nějaký batoh, tyjo, nebo něco. Jako jo. Rozmazlujte se, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.